Prohráli ten zápas dneska v prvním poločase. Když jsme dostali dva góly, jeden zbytečný, stálo nás to hodně sil potom ten první poločas. Staneme se za stav 1-0 do zápasu, 1-0 zase nákup z půlky. Jasná penalta, 2-1. Druhý poli tam byl tlak, samozřejmě moje penalta špatně kopla, taky důležitý faktor tohoto zápasu. Už to je zákon blbec, prostě dostat. Máme vlastní gol, prakticky úplně vlastní gol. Čtvrtý gol to samé. Bylo to třeba těžší, že jste vlastně vyjma těch 5 minut celou dobu tahali za kratší konec? Jo, tak samozřejmě. Furt jsme honili zápas, prostě my jsme furt prohrávali, Dukla hrála dobře. Zezadu to jim stačilo, hráli na breaky. Tak jak chtěli hrát, tak jsme jim to ještě ulehčili. A to byla voda na jejich main. V tom jsou oni silní. Jenom já v tom nechci šťourat, jenom co ta penalta, jestli byste nějak tomu něco... Jejich nebo naše? Vaše. Jo, dvě myšlenky, já jsem chtěl kupnout na druhou stranu, než jsem to kopl. A v poslední chvíli jsem to změnil, prostě chyba. No a ještě dneska, jaký byl terén, protože nevím, se mi to zdálo, protože těch podklouznutí tam vlastně bylo ze všech hráčů docela dost. No, terén byl dobrý, já nevím, někdo smykal, to je jejich věc. Tak možná, ale... Ne, to asi to vypadalo tak, jak jste říkal, asi nepřenu, prostě tu. Asi se kluci špatně obuli, asi z obou manšaftů, protože oni taky se smykali. No, terén byl. Ještě poslední otázka, asi teď se budete snažit co nejrychleji přeorientovat na zápas se Spartou a ty myšlenkama co nejrychleji stavit. No, jo, co jsme dneska předvedli, byla katastrofa, nás čeká klíčový zápas ve středu celý sezony. Tam se hraje prostě o všechno a žil. Si věří na balonu a jak říkám, je to prostě jenom naše chyba a dneska to prostě bylo i o štěstí, že my jsme ty branky nedali, oni je dali. Žel. Tak klíčová nebyla jenom penalta, vlastně klíčovej tam bylo, jak říkám, i já jsem hrál gola Michala Lubníka a kdybychom to přesunuli na 2-2, tak se zápas určitě vypadal jinak. Jablonce jsme chtěli vyhrát a i když to nebylo jednoduché a nehráli jsme jenom proti Jablonci, tak jsme to zvládli a jsme na to slušně rádi, protože jsme ty body už potřebovali a dneska se odvážíme. Hodně jste tomu pomohl hnedka na začátku, to byl snad nejrychlejší gol, co si takhle vybavuju. Tak bylo to rychlý, no. já jsem šel nějakým způsobem naslepo, vzlít tam centr a povedlo se to trefit, ale zase jsme dostali góla z jedné šance, co oni měli a trošku jsme nervózněli, ale dneska jsme hráli všichni jako kolektiv a proto se odvážíme 3 body. A ještě když se vrátíme k tomu prvnímu gólu, to byla nacvičená záležitost takhle hnedka na začátek? Tak nacvičený to nebylo, ale říkali jsme si, že tam prostě budeme chodit, jdeme za záda a přišlo tam dobrý centr a vyšlo to. Co se to týče gólu, tak bylo to 4-1, nakonec mohlo to být i 5, vy jste těsně před koncem neproměnil break. Tak prošli tam měli break a nevyřešili jsme úplně ideálně, ale důležité je, že se prostě odvážíme body, které jsme potřebovali a jestli to bylo 5-1 nebo 4-1, to už je jedno.